Hezký den. Druhá část magazínu Z kraje týdne je tady a s ní i otázky vás diváků z celého Pardubického kraje. Rubriku Na rovinu tentokrát začínáme na Hlinecku. První dotaz se týká budoucnosti tamního školství. Tady nějaké školství bylo, učňovský, to dneska tady vlastně skončilo. No a jak to bude třeba vypadat tady s gymnáziem? Asi tohleto, jakým způsobem budou řešit tady vzdělávání mladých tady přímo na Hlinecku. Na Hlinecku se nebudou žádné změny realizovat, tam už došlo k 30.6.2006 jedno sloučení středního odborného učiliště se zemědělskou školou v Chrudimi, takže tam, dá se říct, už nezbývá žádná škola mimo gymnázium a to musíme naopak podpořit. U dětí a mládeže ještě zůstaneme. Divačku z Pardubic zajímá, jaké akce pro ně připravuje nebo alespoň podporuje Pardubický kraj. Chtěla bych se zeptat, co se chystá pro děti, pro rodiče s dětma. Určitě podílí se každý rok na konci kalendářního roku. Při vánoční atmosféře podporujeme koncerty. Pak tedy v této době připravujeme dětskou sportovní olympiádu, která ale bude v červnu a jedná se olympiáda pro děti mateřských škol. No a protože máme zimu, tak předáváme, v těchto dnech se předávají ceny zimní olympiády a to je krásná cena, to je cena pana hejtmana a jsou to zimní sportovní kombinézy. Netrpělivě čekáme na vaše otázky. Ptejte se na to, co zajímá právě vás a svůj dotaz natočte třeba na fotoaparát nebo mobilní telefon. My se zatím podíváme do Třemošnice. Řidiče trápí opravy tamních silnic po zimě. Já bych se chtěl zeptat, jestli opraví v Třemošnici silnici. Protože je to strašný. Průtah Třemošnice je daleko složitější pacient. Není to jenom otázka průtahu Třemošnice, ale je to i otázka silnice 337 vedoucí ze Seče do Ronova nad Doubravou a samotný průtah Ronovem nad Doubravou. Je to věc, která je poměrně závažná, protože se jedná o rozsáhlý poruchy. Alternativa jedna je ta, že se to provizorně opraví, pokud se nenajdou větší peníze, pokud se najde částka přesahující řekněme 20-30 milionů, tak je možný to opravit lépe. To je z dnešního vydání vše. Soubory s vašimi otázkami nám posílejte na e-mail z kraje týdne@rta.cz. Odpovědi se dozvíte opět příští úterý.